Švarcová korporace. Aha! Au! Pozor, pozor, roztrhneš to! Vzpomínám, jak ta fotografie vznikla. Byl to nejšťastnější den mého života. Toho dne jsem se rozhodl se vyfotografovat, ale když jsem vyšel z ateliéru fotografa, celý můj život se od základu změnil. Měl jsem pocit, že se někdo schovává za poštovní schránkou. Měl jsem nepřítele. Má přítele, mám nepřítele. Jo, byl pořád sám, zkrátka každičkej den, a pořád na něj nikdo nebyl rozezlený. Jo, konečně má toho, kdo mu zabrát dá. Má přítele, mám nepřítele. Sláva, nepřítel už přichází. Má přítele, mám nepřítele. Teď už ví, že má ho mít, toho, kdo mu už vážně nedá klid. Ten nepřítel je přítel tvůj, zabrat dá ti, stůj co stůj. Jo, máš ho, přítele má. Má přítele, mám nepřítele. Jak to bylo? Zapomněl jsem, jak je to dál. Pane Petře, co to děláš? Ty rozebíráš můj filmrazovač? Když ti tady zpívám o svých citech, ty, mezi námi je konec, úplný konec.